150, 170, 190, 200, 250. Výborně, zaplaceno mám. To sedí, takže úplně debilní zprávy můžou zdať, jak ještě jednou. Situace dále, situaci, ne, by tam mělo být. Jo, tam je. Ani víkendové demonstrace milionů chvilek Křečka nenahlodali. Ani víkendové demonstrace milionů chvilek Křeček nehodlali. Propáhli ti vejfuk. Ani víkendové demonstrace milionů chvilek Křečka nenahlodali. Strach z viru se bohužel nevyhýbá ani slavným. Lékař údajně vyhledal i herec moderátor Prachař Jakub. No skvělý, úplně mi zmizela jedna koza. To se teda pohlídala ty, memečka. Buď ráda, že ti zmizela jenom jedna koza, mě zmizely obě dvě. V nejnovějším rozhovoru prohlásil, že je lepší nebýt vévodou ze sexu-ksuxa, než být vévodou bez sexu. Komunistické strast, komunistické strast, a ani víkendové demonstrace milionů chvilek křičkáme na hlod. Miloš Zeman se i přes rozsáhlou blebebebe. Volejte věštci, volejte štětce. Blbečku. To vadíš mi tam hrozně. Máš bílý tričko a čumíš na mě blbě. A mě to furt tam odvádí pozornost. Pro tyto lidi Praza, Praha, z Praze. Jděte do prdele. Výroční do pí... Který debil tohleto píše? V nejnovějším rozhovoru prohlásil, že je lepší nebýt vévodou ze sex za sex pí... No a došel pod kres, že jo? Kurva.